Velkorysý byt 2 plus KK mezi Hradčanskou a Davidskou, který se nachází v udržovaném domě s původními prvky. Naprosto bez investic, po kompletní rekonstrukci. A když velkorysý, tak přes 60 metrů. To je na dispozici 2 plus KK už celkem slušná porce. V duchu většího prostoru se nese celý byt. Je tady totiž hromada úložních prostor, včetně přístupu do sníženého podhledu na chodbě. Ale především jsou tu velké pokoje. Ten hlavní z kuchyní má navíc tento kouzelný výklenek s velkými okny. Kuchyně je tu skutečně prostorná a stejně jako všechno ostatní v bytě, je pořád nová. Byt prošel kompletní rekonstrukcí v roce 2015, během které se udělalo úplně všechno. Masivní dubové podlahy, zmíněná kuchyně, nové vytápění, elektřina a samozřejmě koupelna. I ta je tady skutečně velmi prostorná a hned vedle je po ruce malá komora pro prádelnu. Do ložnice se pohodlně vejde obří postel i s velkými skříněmi. Oba pokoje jsou orientované na sever, takže tu nebudete trpět v letních pařácích. Okna jsou do klidné ulice Národní obrany. Přes kompletní rekonstrukci se v bytě zachovaly některé původní prvky, jako jsou třeba křídlové dveře. I ty ostatní jsou laděné do stejného stylu. Že se rekonstrukce jen tak neodflákla, je vidět na několika milých detailech, jako jsou třeba radiátory ve výklenku. A kdybyste přeci jen měli pocit, že je tu málo úložních prostor, k bytu patří ještě sklep. To vše v klidu, přesto v centru dění a v samotném srdci Bubenče, na který místní nedají dopustit. Budete mezi nimi i vy? Uvidíte na prohlídce. Těším se na vás.